Zdravím a vítám vás u dalšího dílu z našeho Mountain Blade Warband a věřte nebo ne, ale už je to poslední díl. Dotáhli jsme to na 70 dílů, dokonce i Vajagirové, království Vajagirů a frakce eliminována, takže opravdu poslední díl. Už se z nás stal jediný vůdce Kalarádie, takže se nám to krásně povedlo. Já doufám, že se vám ta série z našeho Mountain Blade Warband líbila. A už teďka můžu říct, že připravuju další díly. Nebude to Mountain Blade, jak si možná myslíte. Často se i žádali, aby nějaký ten Mountain Blade byl další. Třeba Warband ne, to byl teďka, ale With Fire and Sword a podobně. Tak já osobně musím říct teda, že nebude. Nebude právě z toho důvodu, že už tady díl byl, nebo díl série celá tady byla z Mountain Blade a chtěl bych to trošku změnit. Takže řekněme, že tohle to nebude, bude něco jiného, ale samozřejmě nevylučuju, že v budoucnu bych se k tomu mohl vrátit a natočit třeba Bannerlord nebo něco podobného. Já teda doufám, že se vám to opravdu líbilo. Moc krát děkuju za všechny ty palečky nahoru, za to zhlédnutí, za ty komentáře, které se tam také občas objevily. Děkuju vám za to moc, je to krásná podpora mého kanálu a doufám, že se mnou vydržíte i nadále. Teďka na ten díl, co se díváte, co vidíte, tak já jsem ho natáčel jako plnohodnotný půlhodinový díl. Každopádně jsem si zapomněl povšimnout, že ve Frapsu mám vyplý zvuk, takže tady to natáčím dodatečně. Já si myslím, že to ale stejně nevadí, prostě je to poslední díl, tak alespoň se nebudu věnovat tomu hraní tolik a budu se věnovat spíše tomu, co tady budu říkat. Opravdu díky moc a určitě čekejte další videa. Já osobně teda musím říct, musím se pochválit, že se mi krásně povedlo natočit tolik dílů a opravdu je vydávat pravidelně, což si myslím, že je celkem fajn. Je to určitě fajn, protože ty videa alespoň víte, kdy máte čekat. Je to takové, že to není nárazovka, ale je to opravdu pravidelné, takže i to zhlédnutí třeba tomu odpovídá, jo. Tak já bych to nějak asi neprotahoval, řekněme, jak dlouho mluvím, nějaké 2 minutky, skoro 3 minuty, takže už jsem řekl asi všechno, co jsem chtěl, budu se těšit teda u dalších videí na vás a doufám, že mi zůstanete stále věrní, že stále budete dívat na moje videa, ať už takhle let's play nebo cokoliv jiného a věřím tomu, že nadále budou přibývat odběratelé a budou přibývat komentáře, palce nahoru a že ten YouTube povedeme směrem nahoru, ten můj YouTube. Díky moc a mějte se zatím krásně a ahoj.